Takže čau lidi, zdraví vás Dandy a vítám vás u dalšího videa o horských dráhách. V pořadí je to 31. horská dráha a je to 4-in-1 a vytvořil jsem ji já. Ano, 4-in-1, protože jsou to 4 horské dráhy. První je tady ta džungl horská dráha, druhá je Tour of Biomes horská dráha, další je jeskyní horská dráha, to je tamhleto, a další je horská dráha v Netheru, nebo v pakle, to je jedno, která je tadyto. Takový to tamto. Takže horské dráhy jsou to poměrně krátkodlouhé, jako i normální. A nyní si přečteme, co znamenají cedule. Tato cedule znamená název horské dráhy, tato cedule znamená informaci, tato cedule znamená pravidla, a tato cedule znamená nastavení horské dráhy samozřejmě. Ještě bych se mohl dát do ručky. Takže step on the plane and don't move. To je vlastně takovej zipový výtah. Určitě víte, co to je. To mě vyveze nahoru, omlouvám se, že mám takový... Já si trošičku snížím hudbu, aby to nebylo moc slyšet. Tak. Takže main karty jsou tamhle. První je tady džunglhorská dráha, tady je postel. Tamhle je horská dráha Tour of Biomes, tady je nedrová a tamhle je ta cave horská dráha, takže já se vezmu minecart. A jde se na první horskou dráhu, která je Jungle Roll Coaster. Takže pravidla, máme nejdřív teda informace, že na konci zemřeme. No, spam je tady, takže je to v pohodě. Máme jezdit na Peaceful, nebo Peaceful. Peaceful mám a Brightness on Moody. Dobrý, dáme moody. Takže já vám tedy přeji příjemný poslech a ať se vám tohle ta horská dráha líbí.
Takže tady to je konec. Džunglehorské dráhy. Go, Winden, Hoodwalker. Wow! Bye bye. Takže já se přesunu na spawn a jsem zpátky. Takže já jsem zpátky, objevil jsem se zpátky na spavnu, což je tady. Takže další horská dráha je Tour of Biomes, to byly procházka biomy, světa Minecraftu. Takže informace, vrátím se zpět po jízdě. Má cesta, je tady to. Brightness na bright a na peaceful máme, já mám bright. Co si přinostal, jak jsem tam padal. Takže já ještě zmáčknu Shift plus F3. Tam, jak můžete vidět, tak teď se nacházíme v biomu Extreme Hills. A potom se to bude různě měnit, takže já vám přeji příjemný poslech a co vám tahle ta procházka biomy líbí. Takže tady to je konec této další horské dráhy. Joj, to jsem nechtěl se z toho rozbudit. Takže tady to je konec této horské dráhy. Já doufám, že se tam líbila a teď se přesunu k další. Joj, jsem z toho mám vyskupit screenshot toho.
Takže teď si dáme Nether horskou dráhu, nebo máš poslední. Teď si dáme Cave horskou dráhu, to je tam. Takže Underground Rollquest, podzemní horská dráha. Máme na Peaceful, Brightness na Moody a... Takže si dáme Brightness na Moody. A nemáme vystupovat na konci. Takže co tady máme? Kudy jest? Rovně dolů nebo spirálou? Ale dáme se spirálu, jo. Potom tady máme, jestli my na konci máme umřít nebo jít zpět zpátky. Dáme si, že chceme zpět. Takže já vám opět přeji příjemný poslech a ať se vám tohle ta horská dráha líbí. To je to konec této horské dráhy, nemám vystupovat. A já jsem si řekl, že chci jít zpátky, takže
jsem nevystoupil a teďko mě to povede takovouhle, že se tady prostě vede. Tady prostě tady bude taková neuvěřitelně dlouhá rovina až zpátky, takže já tam dojedu a budu zpátky, no tady na té trati není nic zajímavého. Takže já jsem zpět na spavnu a teďka nás čeká poslední horská dráha, kterou jsem tady udělal, a to je Nether horská dráha. Pravidla v Netheru. Takže já tam dojedu. Nějaká podivná spirála tady. To už tady jako jsme, jo. Aha. Jo, wayback, tam nechcem. Ježíš, ono to hoří. Jsem se toho lek. Takže máme jít dovnitř. No tak, když je to asi pekelná horská dráha, tak asi bude v pekle, ne? Asi vážně, jo? Jsem ani to jak spadl, ale jsem zpátky, jsem v Netheru a mám hrát na písu. Písu mám, Brightness bych hrát na Bright a nemám používat F5, jasně, a vrátím se sem, takže já vám tady přeji příjemný doposlechnutí a ať se vám tahleta horská dráha líbí něco vůchlo. Dráhy. Já doufám, že se vám líbila a taky doufám, že se vám líbily všechny horské dráhy, co jsem dneska natočil. Všechny horské dráhy, vlastně tady tu celou mapu jsem vytvořil já. Pokud si ji chcete stáhnout, tak klikněte na odkaz v popisu a klikněte na download a normálně si to stáhněte. Ještě předtím, než to stáhnete, tak pokud mě chcete podpořit, nebo tak klikněte vlevo nahoře na té stránce, máte takový diamant a pod tím diamantem je nějaký číslo, tak klikněte na ten diamant, prosím. Tím mě vlastně podpoříte.
Takže já doufám, že se vám všechny tyto horské dráhy líbily, pokud ano, tak lajkujte, komentujte a podpořte odběr. A já se na vás budu těšit u dalších videí, tak čau.